Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. Tohle video budou nákupy za měsíc duben. Doufám, že to říkám dobře. A předem se chci omluvit, že mluvím takhle, já jsem nemocná. A taky se chci omluvit za to, že jsem to nenatočila dřív. Fakt jsem vůbec nemohla mluvit. Takže se omlouvám a můžeme jít na to. Takže první věc, kterou jsem si koupila, je tady ten krém na iPhone. Koupila jsem si ho v Tigeru za 90 korun. Akorát mě štve, že tady to už křuplo, jestli to teda vidíte, nevím. Křuplo to a tady nahoře taky, takže to asi neuvidíte, ale je to křuplý úplně. Já teda jsem jako, jinak bych byla spokojená, kdyby to nekřuplo, fakt vypadá na tom mobilu pěkně. A ještě jsem si kupovala před měsícem jeden kryt. To byl teda už takový ten gumovej. A teda ten mi se jako nějak vytahal, nevím jak, ale tady dole mi to prostě úplně se vytahalo a ten mobil v tom už nedrží, tak jsem ho vyhodila. A byl obyčejný taky za 90 korun, akorát mi to štve, že jsem vyhodila 90 korun. Úplně zbytečně. Takže nedoporučuji si tam kupovat kryty, když jsou fakt pěkné. Další věc, kterou jsem si koupila, je tady ten krém z Avonu. Ten jsem si teda objednala. A je to teda z nějaký té edice, já nevím, Love, nebo nějak tak to asi vidíte tady. Bylo to tam teda a na kolik stál, to vůbec nevím. Ale okolo těch 200 asi jo, protože mi to ještě přišel nějaký balíček k tomu. Takže 200, ale fakt krásně to voní. Mě to připomíná malinu a jahodu, teda jako nevím, já se podívám, ale jo. Takže tak, fakt hezky voní a já jsem se chtěla objednat ještě jeden, ale ten už bohužel neměli, takže jsem já smůlu, mám jenom jeden, takže tak. Jako další věc jsem si koupila boty a to jsou teda takovýhle. To jsou na ten způsob vancek, nebo jak jsou no, asi jo. Takže tak, ty jsou teda takhle kytičkovaný, jsou fakt krásný. Já když je viděla, tak jsem si je zamilovala. Jako klidně jsem smejte, mně se líbí. Já je miluju. Já vím, že tam měli dvoje, měli tam prostě dvě barvy, měli tam černou, nebo asi jo, černou, a tady to je taková modrá. Já se nemohla rozhodnout, ale nakonec jsem skoupila tady ty a asi dvoje bych se nekupovala, protože 700. Jo, 700, takže tak, ale jsou fakt krásný, takže. Další věc jsem si koupila brýle, teda ty jsem si koupila v New Yorku, vypadají teda takhle. Tady to s kličkou už mi ale vypadává, bohužel. A jinak jsem teda fakt jako spokojená, jsou krásný. Koupila jsem si teda v New Yorku a stále mě okolo 215 nebo tak. Takže jako dobrá cena, já musím uznat, že já jsem si koupila i brýle jako třeba za 400 a nevydržela moc dlouho, ale tady to mi fakt jako vydrželo. Já jsem si je teda hlavně koupila kvůli dovolený, na který jsem měla ten na Korziku, to asi víte. A musím říct, že jsou dobrý, takže. Další věc jsem si koupila prstýnek. Já miluji prstínky. A prostě takovýhle, já jsem se ho fakt zamilovala. Ten jsem si koupila u Větnamců. Já si kupuju u Větnamců prstínky jenom, protože oni tam mají takový ty slevy. Já jako moc u Větnamců nekupuju, ale když jde o prstýnek, tak si ho klidně koupím. Ten mi stál asi 50. Jako je fakt hezký, já jsem si ho zamilovala a nosím ho pořád. Moje mamka vždycky řekne, ne, nekupuj si prstínky, si jak to ztratíš. A já vždycky jí řeknu, že já prostě miluji prstínky. Vím, že ona je nenávidí, já nevím proč, ale nesnáší prstínky, tak já jsem dřív teda jakože měla úplně všechny, já jsem je měla na všech prstech. A teda vypadalo to divně, takže teď nosím jenom takový ty malý, ale teď si chci objednat sadu, 7 a ty jsou fakt krásný, takže nesuďte mě, já miluji prstínky. Další jsem si koupila komiks Bartos. Já to jako nečtu, ale chtěla jsem si to jako prohlídnout a přečíst. Já jsem se chtěla teda koupit předplatný, ale já jsem četla půlku, je to docela dobrý, ale nevím no. Jako jestli byste to chtěli koupit, tak to mají v trafitce a stojí 39. To je docela dobrá cena a má to teda hodně stránek a je to dobrý. Takže další věc, to jsem si koupila peněženku. A takže tady. Tady je Big Ben, to asi víte. Nevím, tam mi přišla od někud. To mi kupovala mamka, takže se omlouvám, nevím, ale stála asi 120. Ale je dobrá a je velká a tady mám $1. Ano, já vím, já jsem boháč. Nezdám stranu. Tady prostě, teda jsou to, tady asi jsou 4 ty kapsy, nebo jak se to jmenuje. Tady to je na karty a teď tady na ty drobáky, asi víte. Ale fakt velká a jsem ráda za ní, protože já si tam dávám do tady ty kapsičky, si dám vždycky mobil, jo. Prostě tady si dám takhle mobil, ono se mi to tam i vejde. Jako ne, že ne.
Já jsem si dřív chtěla objednat z eBay peněženku na mobil, ale je to úplně stejná. A ta stála teda asi 120 nebo co a je fakt dobrá, takže se máte třeba nějaký velký mobil, tak si myslím, že ty peněženky jsou i dobrý. Pak se to tam vejde, ono to jako není zas tak, to možná na ty kameře vypadá hodně malý, ale fakt ty peněženky tady ty jsou hrozně velký a takže tak, no a další věc, která jsem si koupila, na dovolenou jsem si koupila tady tu takovouhle kosmetickou taštičku. Já nevím, jestli to uvidíte, jsou tam nějaký ty. Já jsem si koupila hlavně kvůli dovolení, protože jsem nechtěla tahat takovou tu velkou, já mám fakt hodně. Já sice se jako nějak moc nemalu, ale já to nosím, já toho mám hodně, když to vůbec nevyužívám. Takže jsem si koupila tady tu hlavně kvůli dovolený a já teda nosím teď do školy a takhle, třeba po tělocviku, když se musím namalovat, to znáte. A takže takhle, no. Tak dobrá, ale taky nevím, kde jsem ji koupila. To mi přišlo s tou peněženkou. Tady už jsem je takhle ty nitky a to, ale je fakt dobrá a kdybyste měli zájem, tak to seženete jako všude, oni to mají všude a tady to mi přišlo a ještě v tom byly 3 malé taštičky, takže do toho si dám třeba peníze, když jdu třeba někam ze školu a takhle, takže je to dobrý a ta cena je teda směšná, protože to přišlo s tou peněženkou a ještě v tady tom byly 3 malý, takže další, to jsem si koupila 2 podprsenky, takže se mi nesmíte. Jako je to normální, že jo. Tady ta je růžová a já ji teda úplně miluju, protože fakt vypadá dobře a je to teda pušapka, to asi neuvidíte, ale je fakt dobrá. A já ji miluju. Já prostě, nevím proč, ale já jsem strašně ráda kupuju spodní prádlo. Takže tady ta a ještě tahle, ta mě stála, dohromady mě jako stály asi 400 nebo nějak tak. Nevím, kolik stála jedna, asi 120 nebo nějak tak, ale ty jsou fakt dobrý. A můžu teda doporučit, jako fakt jsou dobrý a ta barva tady fakt dobře, jakože třeba když jste opálený nebo tak, jakože já nejsem, ale až budu, tak to bude hezký, protože ta barva je fakt krásná. Takže tak. Další věc, kterou jsem si koupila, jsou rifle. Po dlouhý době jsem si koupila rifle. Ano, teď mi zapotleskejte. Je to teda tato, ty jsem koupila, myslím, že v Talivale. Ty velikosti tam jsou strašně malý, ale tady to mi fakt bylo, se divím. A ještě je to velký, jo. Takže vypadají takhle. Jsou takový, jakože to, jsou strašně pohodlný a ta barva je na. Já v tom mám sice strašně tlustý nohy. Jakože jo, ale je fakt, jako jsou dobrý, pohodlný a takže. A koupila jsem je asi za 800, což je dobrá cena. A je to teda, jakože to, oni tam mají fakt malé věci a já si tam většinou jako rifle kupuju. A tady to se mi povedlo a ještě je to velký. Další věc, koupila obyčejný černý tričko. Akorát má tady takhle ze zadu krajku, tak můžete vidět. Je nádherný, já ho teda miluju. Je s dlouhým rukávem a je takový slabší prostě, nevím. Takhle, no to asi nejvíc je trochu průsvitný. Ale je fakt úžasný a dobrý materiál. Jsem koupila v New Yorku za 180 nebo tak. Jako je to docela dobrá cena za to, že to tričko vydrží dlouho, takže tak. Poslední asi 3 věci já ukážu a to je teda kabelka, to je takhle. Tady zezadu má takhle kapsičku. Jo, takže tak. Je teda strašně velká, já si ji beru do školy na učení a teda je dobrá. A já jsem si ještě koupila teda ještě jednu a to je malá. Jsem si koupila k tomu a tady ta stála teda 1000. To nevím, kde jsem koupila. A tahle druhá, tam je stála 700 nebo 800. Ta je malá, tam mám i věci už. To se beru třeba takhle na výlety nebo tak, když jdu ze školy. Je dobrá, akorát mě strašně naštvalo to, co se stalo. Tady to, mi se to úplně, ale úplně urvalo. Takže 800, úplně někde. Takže tady to taky nedoporučuji, tady teda, myslím, že mám asi z New Yorku, nebo, no nějak. Asi z New Yorku, já vám to napíšu však dolů, kdybyste se ptali. Teda, jako nevím, jak se to stalo, ale prostě křupla. Další věc, to je USB kabel do iPhonea. Jak můžete vědět, tak ty nabíječky moc dlouho nevydrží a teda vám ukážu, jak vypadá. Vypadá teda takhle. Jo, má tam taky ty vzory, iFilva a
Teda musím říct, že zase nevydržela, je jako z Tigeru, takže tak a tady už mi to teda jo, křuplo, takže super. Já mám teda slepený trochu páskou, mi to ještě nabíjelo. Já se teď budu objednávat originál, akorát nevím, jestli zase vydrží. Tam to se mi úplně totálně rozbila. Tady to má taky ještě slepený. To je úplně hrozný je to. A teda nechápu to. Další věc, kterou jsem si koupila, je destrukční deník. Jestli to neznáte, tak ježiši, to vypadlo teď, no to nevadí. Je to teda deník, ve kterým na každé stránce máte napsaný úkol, který musíte splnit. Je to teda fakt dobrý deník, já se vždycky zabavím, když se nudím a takhle, takže doporučuji fakt dobrý deník. Máte tam i zajímavý úkoly, tady to, já jsem spokojená a stál mě teda 200. Já jsem akorát měla slevu, takže jsem ho koupila levnic. A musím teda říct, že fakt jsem spokojená a sežene to v každém knihkupectví, když teď už málo, protože on je fakt hrozně populární. A nestojí teda jakože skoro nic a za to, že si z něj třeba uděláte to, nevím, památku nebo takhle. Buď ho můžete zničit, anebo z něj můžete prej udělat umělecké dílo. A já z toho teda zkouším udělat to dílo, protože ničit ho je mi fakt líto. Takže z tohoto videa to je dneska všechno, doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Teď v pondělí budu natáčet Ask, takže jestli chcete, můžete mi psát na Ask otázky, jestli vás něco zajímá. Já bych se k tomu ráda vyjádřila k nějakým otázkám a takhle, že budu ráda, když mi nějaké otázky napíšete a ahoj.